asi v té extralize, no. Asi by bylo o mnoho klidnější. o mnoho klidnější by byl ten život určitě. No, cestuju rád, no, ale když nemusím, tak radši ne. Tak doping to je, jako v dnešní době se to používá hodně často, že každý chce být lepší a lepší. Já spíš jsem takový introvert na ledě, když se mi něco nepovede, tak bouchnu dvířkama nebo takhle, ale snažím se je kontrolovat. Jo, párkrát si vzpomenu, no, ale to je minulost. Ježišmarja, moc jsem jich nedal, ale nebo spíš, no nevím, jako fakt to fakt nevím, jako fíko. Tak život, jako hraju to celý život, takže. No zatím nic teda. Nevadí mi to, jsem jako rád, že se s někým můžu popovídat. Pizza. Jako nemám úplně nejlepšího kamaráda, ale mám hodně dobrých kamarádů víc. Asi ve třech. Asi Hesák, Matěj Hesák. Já ani moc tak nekoukám, jako co bylo, a já jsem spokojený jako v současnosti a koukám dopředu. Co to vůbec nevím. Já jako neřeším to tohle, abych pravdu řekl, jako soustředím se na hru a co je okolo to. Záleží, jak někdo to má, někdo tou kariérou propluje a někdo to má vydřený, těžký a záleží asi na každém jednotlivci. No. Na jednu stranu to mám jako v klidu, na druhou stranu musím dokazovat s tím svým jménem, jako že se furt musím vyrovnat třeba tátovi, bráchovi, strejdovi. A změnil jsem taky hodně angažmá, taky to jako nebylo to pro mě jednoduché. Jelikož všichni hrajou hokej, nebo už jsme z hokejové rodiny, takže všichni na to nějak dbají, no. Jo, takže škola, jako dříve mě to štvalo, ale když si vzpomenu teďkon, bylo to docela dobrý. Ne, vůbec. Město není špatný. Ale my jezdíme vlastně z Prahy každý den, takže já tady jsem minimálně přes tréninky a přes zápasy. Filmy, počítač, nevím, kino a takovýhle procházky venku a takovýhle věci. No.